Ve vztahu jsem emočně naplněná, ale do intimity se nedokážu otevřít. Co s tím? Tuhle otázku mi nedávno položila jedna žena a právě na ní se podíváme v dnešním videu. Jmenuji se Denisa Říha Palečková a lidem pomáhám v oblasti vztahu a intimity už přes 20 let. Mými kurzy prošly desítky tisíc lidí. A dnes se podíváme na téma intimity a sexuality. Jak se otevřít? A žena, která se mě na tuto otázku ptala, doplňovala, že ve vztahu je naplněná, co se týká emocí, je ve vztahu, který je láskyplný. Což je mimochodem pro většinu žen takový první předpoklad, že chceme cítit lásku a chceme cítit bezpečí, abychom se otevřeli víc i sexuálně. Pojďme se teď podívat na další možnosti, které způsobují, že v sexualitě můžeme být uzavřeni. Na prvním místě se tu nabízí možnost nějakého zranění, které může být na těle i na duši, a které způsobuje potom další uzavření. Pokud by to zranění bylo v intimní oblasti, v oblasti sexuality, může být nějaký druh sexuálního zneužití, které může být třeba i jenom psychického rázu. Jo? Může to být i ve smyslu, někdo se na mě divně díval, táta se na mě divně díval a tak dále. Tak i toto stačí, abychom se uzavřeli oblasti sexuality. A nebo jsme zažili opravdu zneužití, což nás opět uzavírá fyzicky i emocionálně. A nebo dokonce stačí v uvozovkách, že z nějaké zranění má třeba máma nebo babička a může se pak dít, že se to generačně nese. Takže tohle je jedna z možností, které většinou vedou k sexuálnímu uzavření se, i když jsme v milujícím vztahu s partnerem, kterého máme rádi, kde bychom se rádi otevřeli, ale současně v sobě neseme určitou bolest, kterou nechceme otevírat. A ten intimní kontakt otevírá naše pocity a otevírá i ty, které mít nechceme. A tohle bych mohla rozšířit, protože pokud v sobě potlačujeme jakékoliv emoce, tak je spolu s tím potlačená i naše sexualita, respektive vůbec i chuť na sex. Potlačené emoce je potlačená energie, to znamená i potlačená sexualita. A to může být, že v sobě nesu určitou bolest, kterou chci mít zavřenou a nechci to otevírat. Může ale být, že třeba jsem se naučila dávat stranou svoje emoce, aby jsem neobtěžovala okolí tím, co cítím. Tak i tento návyk potlačovat svoje pocity, buď to proto, že jsou nepohodlné mě, nebo protože se bojím, že by mohly být nepohodlné okolí, tak i to potlačuje oblast sexuality. Půjdeme ještě dál. K uzavření se vůči sexualitě může vést i takzvaně sexuálně negativní výchova. Což do značné míry jsme prošli všichni v naší společnosti, protože známe, když ne osobně, tak minimálně ze svého okolí, takové ty průpovídky typu nesahej si tam, tohle se nedělá. Celé generace vzpomínají na sexuální výchovu, která byla spíš fraškou, kde bylo jasné, že to je velmi jako trapné a nepříjemné tomu učiteli cokoliv o sexualitě říkat. Kdykoliv zavzpomínám s lidmi z kurzu na jejich rané vzpomínky, co se týká sexuality, tak tam většinou byly nějaké zákazy. To se nedělá, to nesmíš vidět, tady si nesmíš sahat, ruce na peřinku, ať už to bylo u rodičů, u prarodičů nebo ve školce, tak tam přicházel i nějaký impuls, jakože hej, to se nedělá, tohle je špatně. No a někdo vůči tomu zůstal imunní, ale do někoho se to mohlo propsat poměrně intenzivním způsobem. A i to pak může blokovat vůbec chuť na intimitu, chuť na sex
a radostný prožitek ze sexu. A když se na to půjdeme podívat ještě dál, tak to nemusí být zas tak složité. Na nechuti k sexu se může podílet i obyčejný stres a únava, vyčerpání fyzické, vyčerpání psychické, kdy zkrátka nemáme energii na zbyt. Což je škoda, protože zase i díky sexualitě, díky milování bychom energii mohli vygenerovat, ale velmi často vlivem toho, když se cítíme ve stresu a unavení, tak v podstatě rezignujeme na intimitu. Což je, znovu opakuju, škoda, protože právě tam bychom mohli generovat další zdroje energie, lásky, něco, co nás vzpruží, co nás nakopne, co nás bude inspirovat. Ale je důležité si to uvědomit a nečekat, až to na nás přijde. Nečekat, až tu chuť budeme mít, ale já tomu říkám otevírat se do toho intimního prožitku, otevírat se do sexuality. A další věc, kterou bych chtěla zmínit, a co se také může podepisovat na potlačené intimitě nebo nechutí na sex, je i chybějící polarita v páru. A žena, která se mě tázala, zmiňovala, že její partner je velmi láskyplný a pečující, že lásku a péči ve vztahu má. A nevím, jak je to v tomhle konkrétním vztahu, ale mohlo by být, že je ten partner ultra pečující a že je až hodně femininní, že je v podstatě taková kamarádka v tom vztahu. A to pak sebou nese i tu druhou stranu mince. Na jednu stranu je to fajn, protože je citlivý, protože si popovídáme, protože si ve spoustě věcí rozumíme, ale na druhé straně to sebou může nést i to, že zkrátka není tak přitažlivý jako muž. A to je takové odvěké dilema, kdy na jednu stranu toužíme si s partnerem rozumět a na druhou stranu chceme, aby nás přitahoval. A on to má úplně stejně. A on také chce, abychom si porozuměli, ale současně chce ženu, která je šťavnatá a která ho přitahuje. A když máme hodně moc toho porozumění, když jsme takový hodně stejní, tak tam potom nemáme tolik jiskry, tolik přitažlivosti a tolik vášně. Jak tomu říkám, polarita, kde máme ty pomyslné dva póly, které se skutečně přitahují, pokud je tam plus a minus, pokud je každý jiný. No a nebo naopak, když jsme hodně stejní, tak jsme trošku jako brácha se ségrou. Tak to je polarita. A polarita je něco, co je nám v podstatě vrozené, ale do velké míry to můžeme tlumit, protože jsme se to naučili v průběhu života, protože jsme se jako ženy naučili víc vstupovat do maskulinních kvalit, být výkonné, být silné, být zaměřené. Muži se zase naučili víc vstupovat do femininních kvalit, být femininní, empatičtí, citlivější a tak dále, což sebou nese mnoho benefitů, ale ta daň, kterou za to platíme, je pak někdy zkrátka i v tom, že se tolik s partnerem už nepřitahujeme a taktéž nemáme chuť na sex. Takže tohle všechno jsou oblasti, na které jsem chtěla posvítit, které se můžou propisovat do toho, že nemáme chuť na sex. Od prach obyčejné únavy, kdy je pak ale důležité se podívat do kalendáře a říct si OK, tak na co všechno jsem si v tom životě udělala čas a na milování si čas nedělám a když nemám chuť, co můžu udělat pro to, abych zažila hezké chvíle, jo? Nesoustřeďme se hned na vzrušení, orgasmus a tak dále, ale jak třeba můžeme dotekově intimně strávit hezký večer s partnerem. A podívala bych se na oblast polarity. A polaritu mužskou a ženskou podpoříme ženy skrze uvolnění. Co můžu udělat pro to, abych byla uvolněnější, spokojnější, šťastnější, záživější? Muži zase většinou skrz to, že jdou budovat svou sílu, disciplínu, stabilitu, odolnost. Jo? A to se velmi hezky i kultivuje pro muže v mužských skupinách, pro ženy v ženských skupinách, zkrátka to, že jsme obklopeni
tím svým pohlavím nás také podporuje v polaritě. Současně je to tak velmi silné téma, že my jeden seminář, který pořádáme, věnujeme právě partnerské polaritě a jak ji ve vztahu kultivovat. Ten kurz se jmenuje Láska a polarita a pořádáme ho pouze jednou do roka v létě. Tak to je k polaritě. No a potom, když se podíváme na potlačované emoce a případná zranění, protože i to může jít ruku v ruce, ale nemusí, jo? Potlačované emoce můžou být jenom nebudu nikoho zatěžovat svým smutkem, nebudu nikoho zatěžovat svým vztekem, nebo nebudu smutná, protože mě to bolí. Jo? Tak tím tlumím svou sexualitu a je důležité dovolit si pocity i v rámci psychohygieny vlastní. Uvolnit se, protože jinak jsme zašpuntovaní a napjatí. A to, když si dovolím pocity prožívat a uvolňovat, tak mě udržuje i v rovnováze. Je to psychohygiena, velmi důležitá. Emoce tu nejsou od toho, abychom je analyzovali, přemýšleli nad nima a nevyjadřovali je. Emoce jsou od toho, aby byly prožity a puštěny. Jo? Ne, abychom se jich drželi. Tak když přijde bouřka, zaprší, zahřmí a vyčistí se obloha. Ale kdybychom tam chtěli všechny ty blesky a déšť přidržet v tom mraku, nejde to. Jo? Tak to jsou emoce. No a někdy ty emoce bývají propojené zkrátka i s tím, že v sobě neseme nějaké hlubší zranění, duševní nebo i fyzické. A vlastně je to tak velká bolest, že se bojíme se s tím konfrontovat. A tak to pak většinou podvědomně v sobě potlačujeme. Nicméně situace jako intimní chvíle nás otevírají a nastoupává hladina naší energie a my se emocionálně otevíráme. To znamená, že všechny emoce jdou nahoru, i ty takzvaně nežádoucí. A z toho důvodu se mnoho žen i mužů, kteří ve svém životě prošli určitá zranění a nemají je ještě zpracovaná, tak se mohou vyhýbat intimitě ve vztahu. Ať už je to intimita sexuální, nebo i ta intimita srdcová, protože všechno to podporuje pocity. A pokud v sobě mám pocity, které mě bolí a se kterými se nechci konfrontovat, tak se ale bohužel budu vyhýbat i tomu, co je v životě krásné. A to je intimita právě třeba ve vztahu. A jak na emoční zranění. A tady pak existují a za mě jsou vysoce funkční a v podstatě já osobně bych řekla, že nejfunkčnější metody, které jsou ukotvené v práci s tělem. A v mém podání nebo v našem podání je to celý systém práce s tělem Core Touch, dotek, který jde až do jádra, který zahrnuje jak masáže, tak mapování, což jsou modality, které jsou velmi vyživující a současně léčivé a pomáhají nám, abychom naplno ožili a radovali se ve svém těle a přitom, pokud je to třeba, pročistili a pustili určitá zranění z našeho života. Většina z nás máme různá zranění, která zasahují až do dětského věku a abychom se naučili vědomě pracovat se svojí životní energií, abychom se naučili radovat, abychom se naučili otevřít se radostně do prožitku potěšení, což také není samo sebou, protože potěšení a sexuální potěšení v naší kultuře po dlouhá staletí bylo tabu. A tak i s tímto nějakým způsobem pracujeme, abychom zjistili, aha, tahle energie je ale krásná, ona je laskavá, ona je povznášející, ona je doslova plná lásky a plná jako ducha, plná i určitého propojení dalšího a přesahu. A to často znamená, že my vlastně chceme i přepsat svoje porozumění sexualitě, protože to prvotní může být takové spíš jako negativní a pak můžeme mít další zkušenosti ze života, kdy v lepším případě máme hezké prožitky, ale velmi často sex bývá víc mechanický, než by bylo pro nás dobré. No a pak můžeme jít dál do těch dalších vod, kde se učíme
jak kultivovat svoji sexualitu, jak ji prožívat v plnosti, jak uvolňovat své tělo, jak otevírat srdce a jak skutečně prožívat blaženost a lásku a intimitu nejenom v kontextu partnerství, ale i jako prožitek, který máme každý sám v sobě. Protože díky kultivaci sexuality můžeme poznávat, že wow, to má nějaký přesah, to je nádherné, to je dar a je to prožitek v těle. Není to žádný koncept v hlavě. No a tohle nejlépe se dá rozvíjet, jak už jsem říkala, díky vědomé práci s tělem a intimitou, což v mém podání je výcvik Core Touch, který ze srdce doporučuju jako nádhernou a intenzivní transformační školu, která zdaleka není jenom o tom, že se učíme doteky a masáže, ale ty doteky a masáže jsou prostředek k něčemu víc. A to víc je, jak vnímat sebe, jak naplno žít sebe, jak skutečně poznat, co to je, milovat sebe a svoje tělo, žít svoji kreativitu, žít smysluplně. To všechno jsou otázky, které se pak dávají do pohybu, jakmile začneme vědomně pracovat se svým tělem a osvobozovat ho od té zátěže, kterou jsme v průběhu života nabrali kulturně, z rodiny, z našich životních zážitků. A tam je většinou spousta balastu, takže to se očišťuje. A potom jdeme víc a víc do té vědomé práce využití té krásy, kterou naše tělo a sexualita skýtají. Já moc doufám, že i moje slova jsou pro vás inspirující, ať už jste kdekoliv na tom spektru, o kterém jsem dnes mluvila, ať už je pro vás sexualita spíš přítěž, nebo složité téma, nebo se i potýkáte s nějakým traumatem v sobě, nebo jenom zkrátka si říkáte, jo, jako sex, dobrý, ale mělo by to být lepší přece. A tak pro vás všechny jsou moje slova. Já moc doufám, že vás to inspirovalo. Pokud máte k tomu nějaké další otázky, napište mi do komentářů. A pokud vás zajímá to, o čem jsem mluvila, najdete další zdroje na mém webu denisapalečková.cz.